Běhni tam mezi ně!
Ale narazo! Dobra, Ondro! Nečína, to je otřesné. Ty idiot, vole. Ty osle, vole. Proč si nervózní? Kurva to komentuješ, vole. Jak se máš, kdo dotkne, tak je faul na mat. Kurva, dej do rytě, od ti, vole, hodnu se zase, vole. Kurva, hoci, drž rypák, vole, ty. Co myslíš, se, vole? Co jsi? Chceš přeslamu? Já se tady můžu vypadat. No, tak si stupni tam, kurva. Tady je naša tribuna, ty běž tam za svoje, tam běž. Já nemám místek. Dobré. Ale rádi jste na zakončí! Jdeme rád, už nehrajou nic už, pojď! Dobré! Jenny, otoč se, otoč se! Dobře! Ještě!
výstup! Kurva! Ondro! Ty mu to nehaj, když má chlapa za sebou, co posloucháš? Víš, pojď! Gordia! Spolu má, ajmo! Ty tam potřebuješ balóny, ani zbavky! Ale